Ahoj všichni. Vítejte zpět na našem kanálu, kde se dnes ponoříme do fascinujícího světa evoluce a jejího vztahu k ateismu. V dnešním videu se zaměříme na to, jak evoluce podporuje ateismus. Prozkoumáme, jak vědecké poznatky o vývoji života na Zemi mohou ovlivnit naše náboženské a filozofické přesvědčení. Mnoho lidí se ptá, může být člověk ateistou a zároveň věřit v evoluci? Tato otázka je často kladena, protože se zdá, že věda a náboženství jsou v rozporu. Odpověď je jednoznačná. Ano, může. Evoluce a ateismus nejsou neslučitelné. Naopak, mohou se vzájemně doplňovat a posilovat. Evoluce je vědecká teorie, která popisuje, jak se život na Zemi po miliardy let vyvíjel a proměňoval. Tento proces je podložen mnoha důkazy a je široce přijímán vědeckou komunitou. Opírá se o důkazy z různých vědních oborů, jako je biologie, paleontologie a genetika. Tyto obory nám poskytují nezvratné důkazy o tom, jak se život na Zemi vyvíjel. A co je nejdůležitější, k vysvětlení evoluce není potřeba žádných nadpřirozených sil. Všechny procesy, které vedou k evoluci, jsou přirozené a mohou být vysvětleny vědeckými principy. Darwinův princip přírodního výběru nám ukazuje, jak se druhy přizpůsobují svému prostředí. Tento mechanismus je klíčový pro pochopení, jak evoluce funguje. Toto přizpůsobení pak vede k evoluci. Druhy, které se lépe přizpůsobí svému prostředí, mají větší šanci na přežití a reprodukci. Evoluce tedy neprobíhá díky zásahu nějaké vyšší bytosti. Je to proces, který je řízen přírodními zákony a náhodnými událostmi. Je to slepý a náhodný proces bez předem daného cíle. Evoluce nemá žádný konečný plán nebo směr. Je to prostě výsledek přirozených procesů. Teď se podívejme, jak evoluce zapadá do ateistického pohledu na svět. Ateisté často hledají racionální a vědecká vysvětlení pro jevy, které nás obklopují. Ateismus je postoj odmítající víru v bohy a nadpřirozené entity. Ateisté věří, že svět a život lze vysvětlit bez potřeby božských zásahů. Pokud uznáme, že evoluce je přirozený proces bez potřeby božského zásahu, pak to podporuje ateistické přesvědčení, že vesmír a život lze pochopit i bez náboženských vysvětlení. Evoluce nám poskytuje rámec, ve kterém můžeme chápat složitost života. Evoluce nám navíc ukazuje, že lidé nejsou středem všeho míra. Jsme jen jedním z mnoha druhů, které se na naší planetě vyvinuly. Tento pohled nám pomáhá vidět naši roli v širším kontextu přírody. Jsme jen jedním z mnoha druhů, které se na naší planetě vyvinuly. Evoluce nám ukazuje, jak jsme propojeni s ostatními formami života a jak jsme součástí velkého přírodního procesu. To nám pomáhá uvědomit si, že naše existence není výsledkem božského plánu, ale spíše dlouhého řetězce přirozených událostí. Tento pohled může být pro mnoho lidí osvobozující. Jak vidíte, evoluce a ateismus se vzájemně doplňují. Evoluční teorie nám poskytuje racionální a vědecké vysvětlení vzniku a vývoje života, aniž bychom museli uchylovat k nadpřirozeným prvkům. Evoluční teorie nám poskytuje racionální a vědecké vysvětlení vzniku a vývoje života, aniž bychom museli uchylovat k nadpřirozeným prvkům. Tento přístup nám umožňuje lépe pochopit svět kolem nás. A pro mnoho ateistů je to uklidňující a osvobozující myšlenka. Děkuji za zhlédnutí. Doufám, že vám toto video poskytlo nové pohledy a informace. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru. Vaše podpora nám pomáhá vytvářet další obsah. Do komentářů mi napište, co si o tématu myslíte. Mějte se krásně. Rádi bychom slyšeli vaše názory a diskuse na toto fascinující téma. Titulky Evoluce a ateismus, vědecké vysvětlení života bez nadpřirozených prvků. Děkujeme za vaši pozornost a těšíme se na další setkání.